Já teď vlastně připravuju pro divadlo Ponec s flamengovou výbornou tanečnicí Janou Drdáckou projekt, který se jmenuje zatím pracovně Žena Božena, který je inspirován životem její babičky, což samozřejmě velké otazníky, jestli to bude, původně premiéra měla být v květnu. Potom připravuju pro PKV Pražský komorní balet, taky premiéra má být příští prosinec Zemlínského kvartetem. Představení, já jsem napsala teďka libreto a mělo by to být v podstatě tanečně zpracovaný Kříž u potoka Karolíny Světle, velmi volně na motivy tedy. A potom pro Jihočeské divadlo připravuji Tristana a Isoldu a pak velký otazník, jestli pro Brno, Dům Bernardy Alby. A ještě jsme si udělali s kolegy tady velmi lokálně, přímo na Malý Straně, takovou jako radost, která ještě není dokončená, ale z toho přetlaku, že jsme nemohli pracovat, tak natáčím takový taneční videoklip, ke kterému hudbu skládá můj bratr, který normálně mě dělá scény, a natáčí to Marek Bouda, který žije tady taky nahoře na Petříně. V Malostranské besedě se mi podařilo udělat představení Jessie a Morgiana, což byl vlastně taneční horor, a z toho vzešla i vlastně jedna nominace širší na cenu Thálie. A potom jsme tam vlastně dělali Děvčátko se sirkami, což bylo vlastně představení pro děti, ale nebylo to a priori dělaný jenom pro děti. Myslím si, že to bylo zajímavé i pro dospělí. A kdyby se mi to povedlo, strašně ráda bych tam ještě nějaké představení udělala, protože ten prostor je opravdu specifický a tam nic nezalžete. Tam žádný velký divadelní gesta nezahrajou, tam prostě musíte to prožívat a bejt, váš pot musí ty diváci cejtit. Takže tohle mě strašně jako fascinuje a strašně vzrušuje tenhle ten pocit, takže ještě velmi ráda bych někdy něco udělala v Malostranské besedě. Co považuješ za svůj největší profesní úspěch? To je strašně pro mě relativní. Ono, co se týká třeba jako interpretace, když jsem tancovala aktivně, tak vlastně tancovala jsem na jevištích v Japonsku, kde mě v uvozovkách tleskalo 3000 lidí, což je samozřejmě krásný povznášející pocit. Na druhou stranu jsem potom tancovala v Blues Clubu, kde tam bylo třeba 30 lidí, kteří ale byli zasvěcený a bylo to tak nablízko a ten pocit byl tak intenzivní, že to bylo úplně zase jiný prožitek, takže tohle to je strašně relativní. Nějaké ocenění, těch si určitě strašně vážím, ale pak najednou přijde představení, pardon, kde ten prožitek váš i diváků je tak silný, že se to nedá popsat a vlastně nikdo si toho představení nikdy nevšimnul.